Ahoj, milé děti, ahoj, zdravím vás. Já jsem v Uvale, u mé kamarádky pořád a dneska je krásně a tak mě napadlo, že si sebou vezmu křídu na kreslení na zem a co mě napadlo je, to vám za chviličku ukážu, co jsem nakreslila. Bude to takové fyzické cvičení, takové pohybové, abyste se mohli trošku protáhnout a zaskákat a uvidíte za chviličku, až dorazí můj syn s Alexíkem, tak oni rádi vám to předvedou, ale teďka vám to předvedu bez nich, nebo projedu bez nich, abyste viděli a zkusili to taky nakreslit s rodiči. Jo, tak je požádejte o pomoc, abyste se taky mohli zaskákat. Jo, tak se mějte krásně a napište mi taky, jak to sdílíte všechno, ty lega a ty lesní domečky pro víly a skřídky a taky to, co nakreslíte na zem. Jo, tak jo, mějte se krásně, těším se na vás zase. Takže milé děti, tady je start a tady jsem si nakreslila, toho určitě znáte, skákací panák. To vám Alex se Sebíkem ukážu, jak to přeskáčete. Pak mám tady takový kruhy nakreslený, do kterých budou skákat s nožmo. Takhle, hop, hop, jo. A pak vám ukážu, co tady s tím vším budou dělat. Pořád to pokračuje, tady je taková zatáčka, další. Tady jsou taky další věci a tady už je cíl. No, takže to vás čeká, těšte se. Tak kluci, šup, kdo jde první? Jedna, dva, no klidně s nožmo. Tři, čtyři, pět, ano, sedm. Ty jsi přeskočil. Tak, a hop. Tak. Tak pojď se bý, dál na desítku a oběma, hop, hop, hop. Oběma? A letadlo? Sonic? No jo, vlastně může být Sonic. A hop, do dírky. Hop, hop. A teďka táta. Teda. Teďko uvěma. Takhle. Ano. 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 Hotovo, super, jste jedničky. No tak to vidíte, to byla zábava. To mě bavilo. Bavilo to i vás? Tak se natočte, nebo řekněte. Co chceš na mě? Yeah. A kluky to baví, tak mám radost. Tak jo, díky, mějte se, papa. Pa.